Nový ročník Ústeckého krajského přeboru ve fotbale 2018-2019 byl zahájen v sobotu 11. srpna, kdy fotbalisté SK Štětí na svém trávníku v prvním kole přivítali nováčka soutěže a SK Lovosice, hrající v modrých dresech. Domácí celek, druhý tým tabulky loňského ročníku, byl pasován do role favorita a už v 7. minutě to chtěl z volného přímého kopu potvrdit Slanička. Ale Marek v brance sklopil před brankovou čarou Dávoru. Moment, který významně promluvil do osudu zápasu, se odehrál v 11. minutě, kdy došlo ke střetu štětského Slavíčka s Kočinou. Rozhodčí Dominik Průša nechal pokračovat ve hře a Roberto Espinoza s velkým klidem dostal hosty do vedení 1-0. Podívejme se ještě jednou ve zpomaleném záběru a hodnocení, zda šlo o nedovolený zákrok, necháme na divákovi. Blízko zvýšení náskoku byl hostující celek 18. minutě. Po standardní situaci, zahrávané Antonínem Marčaníkem, si chytře naběhl Dominik Walter a tyč se stala pro domácí přítelem číslo 1. Jinak šancí na jedné i druhé straně v prvním poločase moc nebylo. Domácí se snažili o vyrovnání, ale byla z toho jen jedna šance, a to střela Vacka z volného přímého kopu, která skončila vedle. Druhý poločas začal tanečkem Vokouna na velkém vápně zakončeného střelou mimo vysněný cíl. Ukázkovou akci o chvilku později vystavili také domácí. Z krásné přihrávky Slavíčka Rejman ale nevyrovnal. Jenom přisvítil na vedlejších tenisových kurtech. Domácí spěchali, toužili po vyrovnání, ale většinou to končilo tak, jak po dlouhém autu Vokouna a střele Rejmana do obránce. S blížícím koncem se na hřiště vkrádala nervozita, kterou svými často nepřesnými výroky stupňoval i rozhodčí. Tlak domácích vycházel na prázdno a na vyrovnávací branku čekali domácí fanoušci marně i při volném přímém kopu Slaničky v 77. minutě. Závěr utkání dospěl do jednoho velkého dohadování, které nakonec odskákal Jiří Vokoun červenou kartou za bouchnutí míče o zem. Lovosice ustály i 3minutové nastavení a utkání, které mělo všechny znaky derby a často se více mluvilo než hrálo, dovedli k překvapivému vítězství. Zápas se určitě hodnotí dobře, protože jsme se měli překvapit, což se nám podařilo. Ta hra z naší strany ještě nebyla úplně ideální, protože bych řekl, že si spíš na tu soutěž budeme ještě zvykat. Myslím si, že to přijde tak čtvrtý, pátý kolo, kdyby jsme měli úplně se zvyknout na tu soutěž, když to řeknu jednoduše. No, s jakou taktikou? Mě připadalo, že jste jako přijeli bránit a překvapit rychle dopředu. Je to pravda, nechtěli jsme to otvírat, nějak zbytečně hrát nahoru dolů, to by byla asi naše smrt. Štětí je silný soupeř, dlouhodobě hraje na špici, takže jsme nemohli si dovolit tady hrát prostě nahoru dolů vyrovnanou partii. I ta hra tomu odpovídala, kdy Štětí hrálo spíš na naší polovině, ale zase extra vyložený šance neměla a my jsme udeřili z jedné naší šance, která se nám vyskytla. To souhlasím, že jsem jako mockrát zákrok brankáře neviděl, no, až na jeden, dva, tři zákroky z dálky, kdy to chytal vlastně do náručí. No. Je to tak, no, ale to je fotbal. Někdy ta fakt jedna šance stačí k tomu, aby jsme získali 3 body a za ty jsme nesmírně šťastní a ještě v tomhle derby. Trenér domácích Jirka Randorf, 1-0 jsme prohráli, nováček soutěže, co rozhodlo? No, byl to první zápas, samozřejmě všichni jsme se na to těšili, soupeř posílil taky, dobrý soupeř, ale co rozhodlo, no, rozhodlo štěstí soupeře. A nerad to říkám, ale rozhodčí strašně ovlivnili zápas dneska. No, je pravda ta první branka, jak jsi to viděl ze střídačky? Náš hráč chtěl stáhnout balon pod sebe, zezadu byl podkopnutý a rozhodčí jakoby nic, jakoby se nepomylilo. Nevím, no. Nechci říkat, že by nám proti nám něco měl, ale v obou straně tragédie. Je pravda, že to byl velmi sporný okamžik, ale Štětí, já nevím, kdy naposledy doma nedalo góla. To je pravda, no. Měli jsme dneska takové 3-4 šance a špatně zakončený, ale myslím si, že jsme se do těch šancí dostávali málo. Táhali jsme ten balon před vápnem, mohlo se to vystřelit dřív. Teď už musíme se na to zaměřit, no. Teď se příští neděli 19. srpna jede do Modrý, která se zachránila díky sloučení s Hrobcema. To taky nebude jednoduchý, určitě tam převzal trénování trenér Tesařík. Jo, je to tak, no, každý zápas je složitý, začíná na stavu 0-0, ale já si myslím, že my máme mužstvo, který bychom měli ne, že by každý zápas vyhrát, ale měli bychom v této soutěži být na špici a bojovat o ty přední pozice. No.
Podívejme se na další výsledky, které přineslo úvodní kolo soutěže. FK Tatran Kadaňte je Krupka 05, SK Stab Tratec Vilémov, FK Litoměřicko B 5-1, FK Slavoj Žatec, FK Jiskra Modrá, SK Hrobce 5-1, SK Brna, FK Dobroměřice 2-1, TJ Sokol Horní Jiřetín, TJ Sokol Srbice 4-3 na pokutové kopy, SK Baník Modlany, FK Sekolouny 0-2 a TJ Spartak Perštejn, FK Jílové 1-2. V příštím kole v neděli 19. srpna jede Štětín na hřiště FK Jiskra Modrá, FK Hrobce. Výkop v 17 hodin a odjezd autobusu ze Štětí 14.30. Další domácí podívaná je na programu 25. srpna v 10.15. SK Štětí hraje s FK Jílové.